Dámy a pánové, naším prvním hostem je Kristýna Laichtová. Kristýna Laichtová, kdyby to náhodou někdo nevěděl, je česká herečka, hrající v divadle, ve filmu, v televizi, všude, řadu let už, že jo? No. No tak jako nejste nějak začínající, máte už teda co za sebou. Teď jsme vás dokonce mohli vidět tady na Primě v té pevnosti. To se podíváme, tam je taková část, která se mi zdá hrozně zábavná, to je tahle. To mně přijde hrozně zábavný, hele. Otázku zadám. Jsi připravena? Jo. Tak, pozor. Nejdřív šaty zelené. Ještě jednou. Ano, tak já rád zopakuji ještě jednou. Ano. Ale klid, nic se neděje. To jsou jen má zvířátka. Tak pozor. Nejdřív šaty zelené, poté zase červené, teprve když modrou přes sebe přehodí, skvělou chuť v ústech, pevném i tekutém stavu navodí. Jabka! Ne. No tohle už je pokračování, tohle by mě teda taky bavilo ohromně. Je to tady. Jdeme na to. Tak popočítáme teď to. 3, 2, 1. Taky dost hrozný, ale pořád to s těma... Tamto s těma broukama, to je asi obzvlášť hrozný, ne? No, obzvlášť hrozný je na tom to, že to člověk vůbec nečeká. Jako mě by 7metrový šváby sami o sobě úplně tolik nevadily, jo? 7metrový ne, ale to by vám vadily, jako. No. Já kdykoliv vidím 7metráka, jdu pryč. A že jich je takhle no, všude, že? Naštěstí ne tolik, ale pak zase, když ho potkáte, tak máte dost. No, takže asi jste chtěla centáčky. 7centimetrový, takhle. No, vy jste dělala základní školu kde? Tak je pravda, že matika nebyla nikdy mojí silnou stránkou. No. Ale tak představivost mám zase velikou. Já jsem nikdy nečetl o žádný herečce tolik článků. A dokonce některé články jsou jenom o tom, že se zaobírají jenom vašima prsama. Všimla jste si toho? Všimla, no. Taky se mě... Ono to teda asi souvisí s deviací těch, co to píšou. A když to jsou ženy, tak je to potom hodně zvláštní, teda už, no. To já nevím. Vy aby víte po nějaký ženě, která to taky takhle píše. Ne, no. Ale to je vůbec jaksi, že vás považují za nějaký sexy symbol, no tak to můžete brát jako lichotku, že jo? To beru, to jsem no, nebo ráda. Tady je takový, přiznala, že nevaří. Jo, hned to má takovou negativní konotaci, že to je něco hnusného nevařit. Protože žena má vařit a pak může hrát celá od mouky a může jít. Takhle to vnímají, no. A pak je tam před kamerou, se nebojí ukázat nahá. To se bojím trochu, to nevím, kde oni to beru. Oni píšou, že ne, asi sněj o něčem. Je to tak, asi pravděpodobně. No, ale, a tady je takový, její prsa se drala na svobodu. Jsem si říkal... To je básnický, to je krásný. Nechtěl bych vidět, co dělal tou rukou, kterou nepsal. Tady zase se vyprsila. Obdařená Kristýna Laichtová. A píše, ukázala opravdu hodně. Já bych řekl, že vám by měli dát nějakou cenu za uspokojování těchto chatrnejch. Protože podívejte se, jak jsou vděční už v tom titulku. No. Ukázala hodně. Jo. Tady zase pevnost Bojard bude stát za to. Kristýna Laichtová vyběhne v sexy oblečku. A co jste měla? No takový teplákovou soupravu v podstatě. No. Já jsem nad tím úplně úžasnu, protože to jsem dlouho neviděl, že by jedna herečka poutala tak jednou svojí částí těla pozornost tolika bulvárních plátků. A tak je možné, že třeba na mě už nic jiného zajímavého není? Že to tak jako no, vnímají... četla jste křivky těla. Jo, jako že... Fyziognomicky tam máte ohromně jaksi... Mm-hmm. Je pravda, že o herectví celkem nepíšou, ale to oni nepíšou skoro.
No, tyhle nepíšou o herectví skoro nikdy, že? To je pravda, no. To si zase nemusím brát tak osobně. A druhá věc je, vy jste hrála přece u konkurence, tam jste hrála s Jáchymem, že jo? No, no, jasně. Vy jste vlastně... Já jsem jako s vaší rodinou docela dost provázaná. Jo? Tak nějak, no. Ale se mnou malinko. Akorát vás vidím poprvé. Mě poprvé? Já měl pocit, že bychom se viděli někdy. Ale já tohle mám s hodně lidma. Chápu. No, to je s věkem, to přijde. Oni jsou pak jako všichni trošku podobní. Ale s Jáchymem jste hrála sestru jeho, ne? No, to je, ano. No tak vás on si chválil ohromně. Malinký bráška, ale on už asi nebude úplně malinký, že? No, už ne. Hmm. To, jako, toho se nemohl dočkat, hlavně až bude větší než já. Je, a už se stalo? To, ten den se nedal přehlídnout. Protože začal tím, že říkal, vstávej, trpaslík. To je miláček. Jo, je no. Takový miláček, jo. To se vám tak líbí, takovýhle hnusnej žertík, jako. Nebojte, moji sourozenci už mě taky přerostli. Jo, no ale sourozenci, to je něco jiného, ne? No, dobře, no, ale tak... No ne, takhle, já tak jsem u nás hodně nejmenší, to je zvláštní pozice. Jo. Nevěřím. No ne, nevěřím, to je jako velmi zvláštní ale pozice, jo, no. Když říkáte, buď ticho, a ty tomu taky nerozumíš. Jo, a takhle děláte. No. A oni si pak nahoře něco říkali. Hnusný jak. Je, no. No, já jsem právě říkal, že si když tak seženu garsonku a jenom... No. Děláte muzikál? To jsem dělala. My dělali spolu. Jo. No. No tak vy jste opravdu s mojí rodinou hodně provázaná. No právě, no. No, no. A co jste dělala? Obraz Doriana Greye. Jo, vy jste dělala, to na tom jsem Dorian byl Dorian Greye a já jsem byla Sibylla Vejnová. No ale on to tam bylo za tou síťkou. To je pravda. To tak nevěděla. No jo, to je pravda, no. No. Takže vy jste hrála skoro se všema mýma synama. Ano, a Adam mě ještě režíroval taky. On vás režíroval, Adam, jo? Aha, ho režíruje, myslím, že byste si měli zajít na kafe. Byste se lecos dozvěděl. A vy jste původně z Plzně, že jo? Ano, já jsem plzeňská. Jo, vy byste to nějak charakterizovala, to plzeňská? No, to jako, jak to... No vy jste to řekla. Jste řekla, jsem plzeňská, ne? No, tak jako, že jsem na to hrdá. No, proč byste nebyla? Že jo. No, ale co to znamená? To jako, já chápu, že jste na to hrdá, ale říkám, jak byste to charakterizovala, to plzeňská. Ježišmarja. No, jakože nejsem pražská, takhle bych to řekla. No. No jo, tomu rozumím. No, tak... To mě napadlo hned, když jste řekla, že jste plzeňská. Ne, ale to je proto to říkám, protože když se říká, že je někdo jako z Plzně, tak se strašně často dělá takovej ten legrační vtip, kterýmu se nikdo z Plzně nikdy nesměje, protože je to absolutní nesmysl. A to je jaký teda? Že je někdo ze Plzně. No, no, to jsem vám chtěl říct. No, tak to je dobře, že jste to neřekl. Ale tak... máme takový to typický copa tuto, kdepa. Copa tuto, kdepa? No, jednotkou. Jednotkou? Babi. No babi, to my říkáme taky. No. Pozor, v jakém smyslu? Pěkný babi nebo babi tady máš koláč? Babi tady máš koláč. Babi tady máš koláč, no. No. Tak žádný jako jiný výraz jste neřekla. No tak... Copa to? Copa. No ne copa to, ale copa. Copa? No. To je místo copak? Ne, to je jako co? A proč je copa? Co to je? To je nějaký spojen... A já už to opravdu... Já nevím. Copa? Jako copa ti je? No. Nic, jsem ze Plzně. Kolik vy máte sourozenců? Já mám prosím pěkně 6 sourozenců. Vy máte 6 sourozenců, to je ale krásný. No, to je, no. No, to je krásný. Krásný jsou ty Vánoce třeba. Já vím, no tak to je jako všesokolský sled trošku. Tak? A jak to máte, bratry, sestry? 2 bratry a 4 sestry. No to je ale úžasný. Může to nezdá úžasný? Je to úžasný, no. No. To
Tak když to někdo takhle slyší, tak je to zajímavý, ale když v tom potom člověk žije, tak to trošku chaotický. Máte ráda soukromí, že jo? To mám právě tady v Praze. No, mám svůj byteček a tam jsem schovaná a uklizená. A občas přijedu do Plzně na ty dva dny, kde, jak říkám, že odpočívám, tak to není pravda samozřejmě. A počkejte, vy máte 6 sourozenců, takže vás je dohromady 7, jo? No. Já jenom kvůli těm mírám jsem si to chtělo věřit. A? Tak tady to je. No ne, ale tak to je krásný. A věkově to rozmezí máte jaký? Od nejmladšího po nejstaršího? No, to, na to se mě lidi taky dost často ptají a já to právě se snažím zahrát do auta, protože abych neudělala někde nějakou chybu. Aha, no tak stačí, když mě řeknete, kolik je nejmladšímu. Nejmladší sestře je 2,5 nebo 3. Tři, dáme 3, aby se nám to líp počítalo. Dobře. A nejstaršímu? Nejstaršímu je 18. 18. Jí je 18. No, no a 18 bez 3? Co? To je moje maminka, ona mi radí. A 18 bez 3? 18 bez 3? Co? A jo, Míša je starší vlastně. Míša je starší, jo? Jo, takhle to máme. Čili nejstaršímu není 18. Já právě proto nejstarší na to nerada odpovídám, protože jsem vždycky stane tohle. No ne, počkejte, nejstarší teda není Míša. Je. Nebo je. Ale je starší. Než já? Ne. No. No, no, ona je nejstarší, ne? Já jsem nejstarší. No, tak máme 30, no. Máme 30. Pak je Míša. Kolik je Míše? 20. Vy nevíte, kolik je Míše? 4. Ta není maminky. To je právě no, tak někdo v rodině ví, kolik je Míše, ne? Já myslím, že Míša. No, můžem někam zavolat. Můžem někam zavolat. 24. No to jste odhadla z hrůzy jenom teď. No tak zase jako tak úplně harmonická rodina asi nejste. Nelpíte na maličkostech, jak je vidět. A vy jste se spletla u Míši o 6 let? To je jedno dítě dospělý. Ale tady je problém ten, že já Míšu potkávám opravdu jenom jednou za rok na ty Vánoce. Jo. Bohužel prostě. No já chápu, že tam jsou asi určitý jako rozvrstení v té rodině. No. Různý části té rodiny, že jo? Tak právě. No. Tak nahromadě v jednom chumlu je vás kolik? No to jsou jako dvě části. Maminka a tatínek. Ano, to znám. Tak. A maminka je, ježišmarja, brácha, ségra, já 4. Maminka je 4. A tatínek je taky 4. No teda tak to máme 8 dětí. Ne, já jsem, jakože já jsem ten... No máme 8 dětí a jednoho 7-metrovýho brouka. Takže je to u nás pestrý takový vlastně v podstatě. Ne, já jsem ten spojovatel, já se beru jako spojovatel. Jo. Takže já přebíhám z jedné rodiny, ale takže tam jsme všichni. Ale já si všim, vám jak se řekne číslovka, tak dostanete takový zasněný, vytřeštěný pohled. Jak jsem říkala, není to moje silná stránka. Není to vaše silná stránka a tak když hospodaříte s penězma, nemáte s tím problém? To já právě nedělám, to dělá maminka. No tak ta si tady lovila taky věk, hele, jako... Jako, že by to byla taková opora. Ne, tak pozor. Je vystudovaná inženýrka. Já vím, ale vykřikla, je starší a pak nevěděla o kolik, takže... No, dobře, no. Finance ty já moc nějak jako neřeším. No. Pardon, jste si jistá, že jste z Plzně? Kde je Plzeň? Od Prahy, směrově. To je 300 kilometrů na jih vlastně. 300 kilometrů. Když jste začala, tak jsem si říkal, a je to venku. Holka z Budějovic. Sní o Plzni. Kristýna Lajtová.